No, takže vítejte zpátky u našeho dalšího videa a bude to první long form na tomhle kanálu, už to nebudou shorty. A prostě tady jsem v programu Pencil 2D, to program na animování, ne na kreslení. Tady vidíte snímky lištu. Takže tady prostě dám nějaké věci pro začátek a nebude tam kamerová vrstva ani žádné takové věci. Nerozumím tomu, běžte se podívat na video nějaké od někoho jiného, protože já to prostě nevím. Takže jako a bla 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 bla. No, takže první jako vím, že jako jsou tu prostě, je tu tady tuška prostě na náčrty, guma. Tady tahle ta věc, která nevím, co dělá, asi, jo, podle mě, tak nic, tak to tam taky nebude, protože zase nevím, jak se to dělá a teď jak to mám vrátit zpátky. No, už to mám konečně, nechcem tak vrátit. Prostě budou tu jenom ty základní věci, které prostě budou na animaci, nebo prostě se s ním dá animovat. Tady je prostě tak ruka, toto zase ruka, to prostě nám pohybuje s toutou. Pak tu je kýbl barvy, ten vám to udělá prostě, abyste mohli něco vyplnit. To asi víte, pak tady tohle, to je, když já tu dám, nevím, červenou, tady naší tuškou. A pak se na to dám tady tuhle tu věc, tak mě to ukáže tu barvu a já ji můžu použít znova, jako mě jí to dá, což je to dobrá věc, ale jestli děláte prostě jenom animaci s černou barvou, tak vám tak ničemu. Pak tu jsou tyhle věci, to prostě se zvětšuje a zmenšuje. Stopa je, když si tu dám já prostě nějaké, dám si to černou barvu. No, ještě je tu pak štětec, to je prostě nakreslení a jako to asi tak všechno z těch základních. Takže já teďka, když si vezmu tušku, tak to prostě mám nějakou lehkou animaci. Jako tady jsou snímky, tady ho můžu skopírovat, tady můžu udělat další snímek a tady ho můžu vymazat. Takže já se ho skopíruju, já to dělám takhle zatím, tak pak to vymažu, aby jako tam nebyl ten snímek, co jsme dělali. Teď to zase skopíruju. A tak prostě budu dělat animaci tady. Animaci tady prostě skákajícího míče nebo něčeho. No a tady máme naši animaci teďka. Vypadá to hrozně, protože jsem si tam dal 89 snímků a je to moc rychle. Takže já když tu dám 24, tak to bude stačit. Tak. No, vypadá to hrozně, protože jsem to já, prostě jsem postih. No, tak jako tady máme, že když to tak budu posunovat, tak tady mám 24 snímků. Teď když se to tak posunu, tak prostě tam mám tu animaci. No, toto je sice zatím úplně jako snadné, ale když teďka dám toto zahodím, tak to jsou i jiné věci. Můžu tu dát nějaké soubory. Teď tu mám nějaký obraz. Kamerová vrstva. Nakonec to tu bude. Takže to zkusím. Jako já se budu sám. Tak nebude.
No, ještě kdybyste prostě něco museli, nebo prostě jste chtěli nějak udělat něco tady, tak tady máte jakože věci, které vám pomůžou udělat, jako když tady udělám, nevím jak prostě, jak se to jmenuje, no, tohle vypadá hrozně. No prostě a pak tam jsou i další, tohle, to je no, tak to taky nenakreslím prostě, a nebo tohle, no, a to bude asi z těch základních věcí všechno, jako které musíte mít na tu animaci. Takže prostě asi to jenom tak animujete. Myslím, že to je dobrý program pro začátek. Je zdarma, nemá žádný watermark. Je to podle mě dobré. A to bude všechno. A Discord server bude v komentech. Ticho. Nevím, o čem mám mluvit.